Zdravičko, dámy a pánové, místo toho, aby jsem Sabala střelil přímo mezi oči, jsem se rozhodl nechat ho v klidu odejít a zdali to bylo správné rozhodnutí, možná zjistíme v budoucnu. Nicméně v momentální chvíli tady mám jeden speciální, velmi speciální stanoviště, které bude velice nutné sundat, už jen kvůli tomu, že podle toho, co jsem koukal, tak už nám zbývají jen a pouze 4 stanoviště a jedna pevnost. A právě proto bych je chtěl udělat přednostněji dřív, než půjdeme na hlavní dějovou linku, kde nám zbývají jen a pouze 3 mise a pak bude všeho konec. A samozřejmě musíme průbnout ještě tu Shangri-Lu, aby jsme měli kompletní příběh, protože tu záležitost musíme taky dokončit. Nuže, započneme s tím zabíjením, až na to, že nejdřív si je budu muset označit. Kurci, nám možná by to bylo lepší s fotoaparátem, kde pak máme všechny. Tady je jeden s kulometem, předpokládám, že jich tady asi nebude zase až tak hodně, jak se zdá. Jasně. Dobrá, tak jo, možná by se měli začít. Takže vypadá to, že tamhle ten cápek je doslova tam sám. Vypadá to, že tam je sám, takže bych ho měl kuchnout. By měl být v pohodě, snad není nějaký cápek vedle něho. Takže kámo, ty seš mrtvej. Kde máme další, jo, jasně, odstřelovače přímo zde. jaký hovada. Dobrý, vypadá to celkem slušně, možná by se měli jít přímo do terénu, fakt netuším, kam jsem se, jak jsem se dostal na tady to místo, ale i tak to funguje. To prdele, oni si všimli mrtvol. Si děláš srandu, tamhle toho cápka? Ne, dobrý, nevšimli si ho. Když měl tady cápek, už ještě jedny vedle něho, že celkem smůla, že si, no, měl celkem smůlu, že si toho nevšiml. Dobrá, vypadá to celkem k světu, vzal jsem si i nový zbraně, jelikož se vyměnil raketomet za, granátomet a brokovnici, takže předpokládám, že to mělo být rozhodně lepší. Čekej, jsi taky mrtvej. Čekej, a tady ten parkan bude doslova mrtvolnej. Jdou dál, jdou. A počte vyhovada. No jo, je to. Přesně takhle to myslím. No, ale vypadá to, že to nebude zase až tak dobrý, jak jsem si myslel, a teď půjdou sem, že jo. Jdeš sem? V žádném případě, kamaráde, sice jsi mě odhalil, ale v žádném případě nenechám tě zavolat alarm. Ten v žádném případě nedokážeš. Dobrá tedy, tak to by mělo být toto stanoviště, které jsem zmákl celkem v pohodě. Sice jsem nemusel tolik používat tu odstřelovací pušku, ale odstřelovací puška je mega dobrá. Co pak to hezky máme? Zvíře. Které pak to máme? To by jsem celkem chtěl. Čekej, tak. Duchovního medvěda, no nekecej. Za 36 litrů se mi celkem hodí. Mám pocit, to je tak poslední nebo předposlední zvíře, které potřebuji. Co je? Čekaj, to chci vidět. Salám, beta, ajej. Wow. No dobrý, fakt jo, v klidu. Jak se zdá, tak tady máme levitujícího cápka. Zdar, kámo, doufám, že budeš levitovat nadále, on tam má ještě lahváče a takhle. No, tady vidíte, co dodává křídla. Ne nějaký dementní Red Bull, ale doslova lahváč. Takže berte si z toho příklad všichni, kompletně. Fakt jo, já taky si vezmu příklad a já nemám lahváč teď u sebe, ale přesto si dám ten příklad tak nebo tak. Ale počkat, stromy skurvený. Vím, že moje řidičské schopnosti nejsou to nejlepší z celé hry, ale musím se smířit s tím, že alespoň si dostanou na to místo. To je jediný plus k tomu. Dobrá, tak, s jakou zbraní musíme sundat daného zvíře? Čekaj. Máme tady něco? Jo, tady je mrtvolka. Krucinál. Brokovnici? Brokovnici mám. Žádný problém, zrovna jsem si vzal Spas 12, za kterou se cítím velmi silně. Takže Spas 12, to medvěda rozseká nahned. Doslova dva broky, lol. Já nevím, jak moc celý bude to ten, ale co? Jo, takhle, on nepovádá, potom jasný medvěd. Kurvej medvědi, fakt, že jo, jdou po nás, doslova vlci proti něm neznamenají absolutně vůbec nic. A to jsme minulou epizodu sundali nějakého speciálního vlka, který byl černý, teda s bílýma pruhama, jo, není to komplet. Je to v pohodě. okej, ale teď máme nepřát před náma nějakého speciálního medvěda, aby to nebyl jako medvěd v tom, jako v Primalu, tam byl totální medvěd, který měl za to... Alvin, nebo tak něco, vole, píši. Kde seš? V pohodě, zatím se držíme, tohle ten vypadá fakt divně, prdele, cipni. Wow. Vypadá to, že skutečně od krve, ty kráso, to jak vypadá ten medvěd. Moc nevydržel, takový
panda bych řekl, panda medvěd, fakt divný, jako, to je strašně divný, prostě panda medvěd, pro fakt, že jo, kůže jako kůže, bezva, děkuji pěkně, máme tu něco, co můžu sebrat, jo, aha, to je celou dobu nahoře, celkem smůla, abych si vzal nějaký truhličky, jelikož je to celkem slušný, tak, ale počkat, co si z toho můžeme vlastně vyrobit, něco special, batoh, jasně, že jo, tak, a teď nám jediné zbývá batoh na výbušniny, takže další speciální zvíře a pak budeme mít kompletně všechno, jak se zdá, jo, fakt, že jo, dovednostní body máme dva, to si to namrdám semle, žádný problém v tom nevidím, prostě jenom dva body, jelikož se jedná vlastně a pouze pro injekce, které já absolutně nepoužívám, prostě k ničemu. Medvědy už taky nepotřebuji, jelikož mám skoro všecko. Dobrá, já bych se chtěl ještě rád podívat na jistý gol, který zde někde je, jak to máme. Úkolí, jo, propagandistické centrum, přesně tohle. Já doufám, že jsem to vyslovil správně, protože mé výslovnosti zrovna v těch oblastech nejsou zrovna úplně dobrý, ale přesto se snažím, jen co je pravda. Doplníme munici, aby jsme tady měli určité záležitosti furt pohromadě, doslova ještě prodáme pár věcí, 90 litrů se rozhodně hodí. Doplnění munice za 40, se hodí, se hodí. Tak, já bych velmi rád teda, co možná nejrychle doršil k tomu, no, k tomu centru, jelikož kdo ví, jestli vůbec, co tady dělají, vy kreténi, vole. Dement? Jsou dement, jsou fakt kreténi. Blbíš, bábo, joha, oni to fakt že. Píče se to se chvilku seká, ale doslova vidíte, že dvě ženský hrůzádě zgřízení. Já nevím proč, ale prostě tak to je, život, mám doslova tady byly dva cápci, doslova tři cápci, jeden řídil, jeden byl hnedka vedle, jeden byl na korbě. Jednoho jsem zastřelil já, druhého jsem kuchnul a doslova ty dvě ženský zabili toho posledního. Vidíte, jak nebezpečný jsou ženský za volantem? Do prdele, tohle to. Jako, nemůžu nic říkat, já jsem taky nebezpečný za volantem v této hře. Jako extrémně bych v některých případech řekl, jako určitě, ale to prdele, to je možná ještě horší, ty ženský. Já, jasně, že jo, 67 litrů, bezva. Tak kámo, máš odstřevačku? Bezvadný, fakt, jo? Aha. Ty parchanty jsem dostova hledal jeden čas, fakt, jo? Vůbec nevím proč, ale ty kamzíky nebo tvé, tak já nevím, jen co to vysvětlit, jako zvíře to vlastně je sambar nebo tak něco. Hele, medvěd. Zdarma je medvěde, jak je? Chcípni, vole. Parchant je jeden, já nevím proč, ale od té doby, co jsem viděl panda medvěda, tak už fakt nevím, jestli ty medvědi jsou normální, protože panda medvěd, to je fakt divný unikát, fakt, že jo? A tamhle tu věcičku máme zničit, kompletně celou. Jo, máme něco, čím ho rozsekám, mám pocit, že jsem si vzal zrovna takhle pěkný granátomet, mám pocit, že by to mohlo teoreticky stačit, kdyby to nestačilo, tak mám doslova ještě tady ty C4, ale nevím, mám ještě doslova miny, ale s těma minama nejsem nikdy úplně pětkrát spolčený, jelikož miny nejsou úplně něco, co bych já odpálil, jako jasně, když na to šlápru, tak bych asi to nejspíš odpálil, ale nevím, jestli by to fungovalo tak, že když to položím, tak to nějakým způsobem odstřelím tím, že to odstřelím. Takhle to úplně nefunguje. Nebo nevím, možná, kdo ví, já to nikdy neskoušel, takže možná bych to mohl prozkoušet, kdybych neměl nějaký výbuštěný a pak to neodpouchl. Takhle počkat, tak kolik tady musím zničit parchant? Ty, ale jeden parchant, já vidím, zaslal ještě další zmetek na druhé straně, takže to rovnou schytal, celkem smula pro něj, ale hod byl mi z zády. Ty vole, parchant jeden, tak ten mě rozhodně odhalil, celkem smula pro mě, zase dál. Tak jo, já zdá se, že to je trochu jinak. Tak započneme, já chci kompletně všechny postely, jakož tohle je ta Hitlerova mozdorovka, chce veškerou moc. Ty kretene, chcípni vole. No. Dobrý? Vypadá to v klidu, tak, to jsou nějaký herní automaty, jo, to nejsou herní automaty, vypadalo to fakt jako herní automaty, jen tak z dálky, představte si to, jako dojdete a uvidíte to jako na první pohled, vypadá to jako herní automaty, fakt, že jo, ani lehce, takový ten povědomej ten, a to je jedno, prostě tam hodíme to, to záleží to, celkem mi to rve srdce, že to vypadá podobně jako herní automaty, já musím to zničit, ale ho, co se dá dělat. Jasně, tohle mám taky zničit, to ještě tady auta, ještě, ježišmarja. To kolik tady toho chtějí ještě zničit, tak vylez nahoru, já chci kompletně vidět ty odpaly, nebo aspoň lehce. Jo, a tady jsem to zničil první, lol. Dobrý, jasně, pohodička. To máme půlku. Půlka je za náma, ale musíme další půlku rozsekat. Dobře, nám tady nechali další C4, bezva. Tak, na kompl, celkem smůla, kvále před potopník technologie, celkem smůla pro nás a nevím, jestli i pro ně. On to docela použije, jako kdyby to byl nějaký poklad. A on to zničil rovnou, tak to vezmu rovnou, vem si to. Co, jaký stop, vole, já tady přestávat rozhodně nebudu, vyhovada. Cípněte,
Vy dementi? Já problém? Problém? Jak si mysleli, ty, že přežijou nebo něco ten způsob, to určitě. Čkej, já možná bych měl využívat prostě ten granátomet, možná by to bylo jednodušší prostě. To rozsekej, klid, prostě všechno v klidu. Do prdele! Jo, do prdele, ona na mě spadla, ta dementní věž? Skurme dá věž? Fakt, že jo, musím si dát pozor na hlavu. Či kdo by to řekl? Do prdele! No tak jo, no tak hoď, budu muset dát trošku větší majzl. Tak jo, no já žádný problém v tom taky nevidím, prdele. Ty držubu. Haha, oni ho slyšeli, jo? Slyšeli jste, kámoše? A už ho neslyšíte. A tíka k tomu. Wow. Do píči, oni mě hnedka slyšeli, jasně, že jo? Že na mě střelili ty parchanti, ale já ne. Já je obejdu. A kde seš? Jsou? Jo, já vím, že jsem ti že jsem mě nedole, ježiš, pane, tak se tady svatý schovává, ten kreten. Kde seš ty vole? Parchant jeden se schovává za něčím, to je fakt, že jo. Dobrá, tak, teď si to radši dřív, protože to ostatně mi mě sundalo, fakt hrůza. Tohle taky rozsekám. Já vám to kompletně rozbiju, tady taky, a je to, už to je za chvilku všechno v naprostém pořádku. A ještě jeden kompl. Jej. Tak, to je vše. Armáda? Jasně, že armáda, ještě čkej, já to si rozsekám. Jup, do té doby, dokud to nebouchne, tak to pro mě neexistuje, teda existuje, to je ta jedna. Co si myslíš? Vy hovada! Hovada, drž se, Andřej, do prdele, drž se! Dobrý, držíš se? Vy všichni chcípnete, vy hovada, umři! Dobrý, myslím si, že jsou všichni mrtví, předpokládám, že jo, už jen kvůli tomu, že se na ně vypálil celkem docela dost. Tak, tohle je něco jako stanoviště, takže v pohodě. Bezva. Tak, to by mělo být tohoto centrum, ten nám určitě poděkuje, nejspíš, víš, co se pravděpodobně, anebo taky ne. A jedno, prostě důležitý je, že máme tady tu záležitost hotovou, propagandistické centrum je tuhé. Jednou a provždy. Dobrá teda, to by mělo být určitá část, teď musíme fachat dál. To znamená, že by se teoreticky mohli vzít i Shangri-Lu, ne? Reálně daleko, ale to je jedno, a proto si vyhradím někde nějakou jinačí epizodu, předpokládám, že by to mohlo být lepší, a nebo to vezmeme. Ale no, vlastně by to zase tak úplně nevadilo, kdybych tam prostě rovnou jen tak najel a žádný problém v tom neviděl. Prostě pokud seženu nějakou gyrokopteru, ale počkat. Čekaj, ještě doplňuje munice, jasně, doplnit munici, prodat za 2 litry, což je celkem smula, celkem smutný, ale mám 300 litrů, nemělo by to být žádný propad, nebo takhle, v mých akcích, nebo tak něco v té hře. Co vole? Ty kreténi? Přestaňte tě dělat. Ty kráso, to je jak je silná ta zbraň. Ještě jeden, jo? Ty kreténe, fakt jo, já nevím proč, co si myslíte ty parchanti, ale proti nám v té fázi hry je to nulový prakticky, proti nám nic nejsou. Jsou mrtví, prostě všichni mrtvolničky, já se dostanu semhle. No vlastně bych mohl jít Shangri-Lu, takže bych to mohl úplně v pohodě vzít. No, když to tak vezmu, tak co zase? A už se nám učí, jasně. Další? Wow. Kámo, až příště, já mám pocit, že mám trošku nabitý program. I noticed the work that you're doing a lot of running around, definitely a lot of sweating. You're probably wearing the same pair of underwear for 12 to 36 hours at a time, given the type of work you're doing. You've got to have some bad chafing going on right now, Yar. I'm serious. I mean, the itchy asshole symptoms you must be having must be crazy. And having a clean asshole when you're just so yeah, Sheila, any cool weather. Am I doing that? Random thing where I trail off and lose you again. I'm sorry, dude, but really, I really do care about you, man. And I mean from top to bottom. I mean from the food that you eat to the type of lotta you use to clean your butt, because it's all really necessary. Okay, just ignore me. Good luck with the propaganda center. Jop, já doufám, že budu mít štěstí s touto propagandou, ale vím, že jemu to na tom taky dost záleží. Kurva, teda takový člověk by asi nevím úplně měl fungovat v té propagandě, ale jak v lidu, já ho mám rád celkem, proč ne? Tak jo, no, ale důležitý je, že teď jsme velmi, ale opravdu velmi blízko Shangri-La. Jo, já už si taky těším na tady tu velmi krvavou cestu, počkat. Cože? Dobrý. Fuj, já už jsem si koukou myslel, že mě chce nabrat nějaký dementní jak. Já nevím proč, ale ty jaci jsou prostě dementi, já nevím proč, jestli to dementi prostě fakt, jo. Vždycky mě pokoušejí mě sundat nebo něco ten způsob, počkej. To je divný.
Ono je to takhle blízko, čekaj, já potřebuji zasáhnout ještě takhle vlastně vysoko. No, tady ty Shangri-La jsou vysoce pravděpodobně velmi, jak jsem říká, schovaní, jasně, to je ono, to je to správné slovo pro takovýto záležitostníky. Ale nevím, ono tady je vždycky ten speciální chrám, ve kterém se to vždycky schovává. A pokud to chcete najít dřív, než zajdete za Yogima Reiji, mám pocit, že vám to ani strach nepůjde sebrat, takže tak nebo tak, ale je s knihou, bej, sjedem se. A počkej, on tady není Yogi a Reggie. A celkem smůla, mám pocit, že jsme to se tak s nima dokončili. Jo, a tady to přímo máme, jako podíváme se na tři čtvrtiny toho čeho? A prostě třetí část. Slon? Lol? Tak to jo, tak to se dnes potkáme nějakého slona přímo v té říši. शंग्रीला को एक बेहद ऊंचे शिखर से देखता था। जैसे-जैसे हम राक्षसा के नजदीक जा रहे थे, दुनिया उतनी ही अजीब और विकृत होती जा रही थी। वाव, दोस्तों पांडोरा, पक्का। शंग्रीला की अंधेरे से रक्षा करने के लिए अतुल था। बेला कुर्वा, सोबे वोले, होरी सोबे, कुर्वे देना वो इतने फक होरी सोबे, लॉल। Slon, já věděl, že tady bude, jelikož jsem ho viděl na té tanze, takže jdeme na to. Máme tři životy, možná bychom měli nějakým způsobem si změnit nebo tak něco, prostě dát pryč něco. Už jen kvůli tomu, že přičeme s třema životama potřebujeme najít spoustu dalšího, aby jsme měli další životy. Prdele, kde najdu asi nějaký ty náhrdelníky, nebo něco na ten způsob. Ano, bude to chtít hledání, takže celkem smůla pro nás. Tak, ale počkat. Ta země vypadá nádherně červená a rudá, prostě všechno, některé ty barvy, naprosto dokonalý. Problém? Jo, vypadá to, že jo, ale já tu mám větší problémy a oni mají ještě větší. Ty vole, to je zářez. Jo, kompletně nahned mrtvolky. A nám jenom a pouze vykloubili prstík, jenom prstík a je tuhej. Tak co ty kříku, pomůžeme mu? Jen lehce. Nevěří nám. No nevím jak vy, ale kde kurva vzal ten deštník? Jako jasně, tohle to jo, ale jako prdla ten deštník? Nádhera, ale přesto kurva drát. Kdo ví, já se ptát nebudu, opravdu vývojáři někdy jsou fakt na hlavu, ale v klidu. Budu brát všechny pomoci, které v tuhle chvíli mám. Kdečky, co to je blíž, připravujeme, protože tady to možná bude trošku blíž než tamhle ta značka, takže bereme roha, jdete za mnou? Jo, oni si prostě řekli, jeden do prdele s tím, ty vole, mě nezajímá, co? Dobrý, až teď se rozhodli, že jdou se mnou, jsem si říkal, ty vole, ty parchanti si fakt myslí, že většině případů jsem totální děmec nebo tak něco. Jo, jak bych se ani nedivil. Vidím zmrda? Sundej ho! Prdele! Já ho takhle sundat, jim taky nepůjde. Vypadá to, že tady do prdele, tak jo, tak s ním asi mlo. To bylo, on mě buď upalil k smrti, anebo mě nabral ten slon, 100%. Jedno z toho, tak jo, no, doufám, že tentokrát se mi to nestane, ale máme blesky. Až na to, že obloha je v pohodě. Fakt netuším, kde ty blesky se berou, teda v tom případě. Fakt divný, ale tak v klidu. Kdo zabijí to jaka? Ten jak, to prdele vidíš, jo? Ten jak je mrtvej, to svají hlava. To prdele, ty parkanti zabijí jaky. Ty zmrdi. Jak to ne, v žádném případě, jakci jsou pod mojí ochranou. Tady to parchanta musí trefit doslova na jednu ránu. Yeah. Běž po něm, kámo, běž po něm. Ne to, ne tamhle to. Píči, ono jich tady je víc. Ono jich tady je víc, co ne na něj. Prdá, jsem dostal třeba šít do ruky, vole. On doslova letěl, viděli jste toho? Plamenometníka? On doslova uletěl. Ty vole, uhaš se, dělej, has. Do prdele, oni mi zase zabili tigra. Do prdele, tygroš, ale slon je dobrý, ten to zvládá. Píči, očkej, tamhle ten parchant po městě střílí, dobrý, chcíple? Ne, on furt nechcíple. Píči, ono jich tady je víc? Hoď to! To prdele, ještě uhasím, já se uhořím. Posto! Dobrý, žeš? A za chvilku do prdele, teď mě trefili dementním šípem. Proč furt do mě střílí, já nic nevidím. Dobrý, žijem? No, aspoň, že tak. Ty kreténe. Prdele, já musím roztočit to kolo. Sunej ho!
Tygrůš! Tygrůš! Bílej! Utíkej! Na něj! Správně? Dělej! Dělej kurva něco! Správně, aspoň že tak! Teď to druhýho! Hned! Hned! Na něj! Píči, uvaž se! Uvaž se! Teď! Joli! Kuchni ho! Rychle! Nahoru! Kuchni ho! To je strašný port tohleto fakt, že jo, tohleto zabíjení. Uvaž se! Do prdele! Kurva drát! To jsem se upálil k smrti, jak to, že tohleto nezaznamenal ten cápek? Prdele! A tak jo, vezmeme to ještě jednou a když tak to střínu do prdele, tohle to fakt jako vždycky není dobrý, když na nás jdou ty bendementi a pak se upálíme k smrti. Oheň je největší nepřítel. Fakt že jo, fakt nechápu, kdy tato oheň doslova berou. Tak, slon na to! Útěk! Kde seš? Kde slon? Tady je, už jsem si pokud říkal. Co to tady střílíš, kokote? Prdele, já se musím fakt chránit nějakým způsobem životy, protože nechám bojovat slona. Slon to dokáže. Já věděl, že je mega dobrý do piči, ty farchante. OK, necháme naše společníky bojovat místo nás, teda částečně. Já zase nic nevidím, takže budu fungovat trošku dál. Kde je ten parchant? Tady jsem ho dostal viděl. Kde je kámoš? Ty parchanti, na to jedno, musíme rozsekat tamhle ty záležitosti. Dělej. Tady je kreten, dobrý. Tady to hoď, tady jsou všichni. Co to bylo? Co to do prdele bylo? Jsem umřel během chviličky nebo tak něco? Tam jsem doslova žil? Do prdele. A teď do čtveřice všeho dobrého, uvidíme zdali tohle tu část porazíme. Jo, tak do něj, Tygzu, dělej! Jep. Dělej, zabij ho! Kurva dráta, musím ze zadu, jasně že ze zadu, jak jinak. Dobrá, jak jednoduchý, že ano? Jo, když mám tygříka, žádný problém v tom není, tak teď to roztočíme ještě. Kamaráde, jaká je to v klidu. Jo, doslova se nám zpřístupnil ten mostík, nebo něco ten způsob, budeme moci zase jen a pouze lítat, Superman style, nebo něco ten způsob. Jo, jsem celkem rád. Tak, ale počkat, já potřebuji ještě rozsekat tamhle tu část, to všem kvůli tomu, že tohle z toho furt ještě není otevřená cesta. Zatím ještě pro nás vůbec v žádném případě, ale ještě musíme dojít pro druhou část. Nemůžeme najít nějaký části, aby jsem si zlepšil trošku životy, víte, třeba víc životů nebo takhle, ono možná bych měl procházet kompletně každou část, každý úhel nebo takhle, kde pak se nějak schovávají naši předci nebo něco ten způsob, jelikož co vím, tak jsme vždycky museli sebrat ten náhrdelník nebo něco na ten způsob a nikdy tady ty parchanti doslova takhle byli. A já se, že tady v žádném případě nejsou. A jedno, prostě jdeme dál, s třema životama to zvládnu, žádný problém, tom nevidím. Další, jak jinak. 100% tady toho bude extrémně hodně těch parchantů. Je tady kouř, aby jsme neviděli nastávající parchanty? Jo, 100%, oni nás jen tak nenechají. Jo, vypadá to, že nás chtějí nechat. Ale 100% v tom bude past. Ne, není v tom past, lol. Prostě v naprostém pořádku. Jen tak prostě se přišli a v klidu, což je divný. Ne, jsou tady. Wow. Jo, slon si je podá. No tohle je jiná, takže rychle musíme se vypořádat s parchantama. Ty držubu, tohoto odpálím. Rychlost, vypůchli. Ještě nějaký parchan vybouchne. Ježiš, protáme ten zmetek. Tak ten musí schytat největší hry. Na vole, mrtvej? Jaký kámo, mrtvej, haha. Dobrá, možná by se měli fachat trošku dál, protože tady pokud tady zařveme, nebylo by to úplně dobrý. Já, schytal jsem šíp do ruky. Píči. Dobrý? Jdete za mnou nebo tak něco? Musíme fungovat dál, tady si musíme zahrát tak trochu na Supermana a nevím jak tohoto přiletí slon, protože ten parchan doslova nevím. Wow, OK, v pohodě, tady byly jen dva, se spavnuli, nebo tři, píči, jau, rychle, zabij ho, tygroš, přesně tak se na něj musí. Co je, nemlaďte se mezi sebou, kruci jste kolegové, do prdele. Dobrá, tak jo, musíme nějak projít, nějak zazvonit, jo, aha.
Nebo takhle, to prdele, nebo co jako mám udělat tu, o tu chvíli. Osvícení, ty vole, ale jak jako tohle tu část mám jako projít. Píči, co jako já mám dělat tady, vole. He? Jako řekli mi tady něco, jako nějaký návod, nebo něco ten způsob, tady asi takový návody nefungují, nebo jako jo? Já nevím, ty vole. Wow, tak... rozbit to, ty vole, já nevím, tak... Tam ty, oha! Mám to rozbít prostě, tak něco je tady, jo takhle, mám dát zvony, jo, nebo takhle, nějaký to, tu záležitost, mám to rozsekat jenom ty zvony? Nebo tak něco? To nedává tak trochu smysl. Nedává to smysl, já nejdřív musím zjistit, co s tím do prdele mám taky udělat. No a nebo je taky pravděpodobný, že musíme ještě co možná nejdřív sundat se všechny testy z mrdy a až po tehdy můžeme projít přes bránu? Taky je to pravděpodobný. Nejdřív to musíme taky vyzkoušet, jsou tady ještě některý, kteří zbyli? Já jsem dostal pravděpodobně taky zdrnul dřív a mnohonásobně dřív, než jsem všechny zabil. Dobrý? V pohodě? Padá na to, že jsou všichni mrtví? Tak to teď zkusíme, když tak to prostě... Ne vole, prostě ještě jeden pár tady se vás zbyl. Dobrý. Tak a teď už, ne? Vypadá to tady už celkem klidně. Kurva teda, doufám, je to tentokrát skutečně klidný, protože pokud ne, já bych celkem rád došel přes tu dementní bránu. A pokud to skutečně půjde. Ha? No tak, otevírej se. Jak se to vlastně otevírá do prdele? No tak jsem to furt ještě nezjistil, jak se zdá. No jasný, už to mám, ono vlastně kvůli tomu máme tady právě toho slona, do prdele, a člověka to nenapadne v žádném případě, prostě, ne, on na to musí být speciální gryf, jo, to určitě, prostě tam narveme samotným slonem a on to rozrazí, jaká náhodička, jo, zrovna příhodně ho máme, správně, přesně, je to otevřený jako nic, žádný problém, co, já bych taky řekl, prostě všechny rvy padni, vole, tady taky zařvy, tady taky zařvy a je to v klidu, ty tady vole, vypadněte vole, chcípni vole, problém, to určitě, jaká sranda, ty vole tady parchadí mrtvolný, no jo, vypadni vole, jaha, prdele, já jsem ještě uasi, uostop, oni mi vyvnkli doslova celý ten, uostop, prdele, tady ještě zařvu na skunaný parchanty. Jo, celkem špatná záležitost pro mě, ale co si dá dělat, to prdele, tady je svacápek, kdo se vás u mě. On mě uhořil do svacej ten. No, odpal to, kurva, rychle. Tak, a je to. Další. Odpal. Ještě, dělej. Kurva, drat. Ne, až se uhasím. Uhas se, dělej. Prdele, tohle to jsem stíhal, tím jsem zase až tak úplně pětkrát nepočítal. Tak. A je to. Slonu, potřebuji tebe. Nemám dleš. Kam jdeš? Chci tebe. Prdele, pojď sem. Uose. To je shit house, fakt jo, úplně. Fakt v prdeli je to tady. Jej, madhouse. Nebude tady nicle ten způsob, prostě jedem. Zabijem ty parchanty. Hned teď. Jeď. Na něj. Podrvo. Motivač, prostě podrvo. Dolej. Uose. Piči vole, parchanti, chcípněte vole. Ještě někdo? Jo, dá se, že furt všichni ještě. Dobrý, odpal to. Tohle odpal, tohle taky. Jo, prostě nejvíc, všichni odpalte se do prdele, ještě. Kam to padáš? Kam to padáš? Kurva, on do sva spadnul, co tohle je za dementní buk. Já nevím, kam jsem se to do prdele dostal. Hej, já jsem spadnul, vyhovada. Kurva, drát. No jo, ta nejhorší věc prostě jednoduše je to, že vám toho slona prakticky pořád zabije. A právě proto jsem spadl z tajistý, co já vím, prostě nějakého dementního mostu. Tak kámo, tak jsi mi oživil? Jasně, že jsi mi zase oživil. Tak slone, rozbij to! Hoj! No již, až tu dalšího kámoše, tak si o něj postarej. Jak jinak, kačky, tak už tebe už zase jak se úplně nepekat nepotřebuju. Žij nadále, očkej, tebe kámo odpálím. Jak jinak? Ještě dalšího kámoše tam nemáš. Jo, ačkej, tam jsou další parchanti, kteří by měli chcípnout, co možná nejrychleji. Jsou to zmrdi, kteří mě tady furt odstřelujou, parchanti. Pojď vole, problém? Větší problémy? Já si, že další problémy už jsou asi na cestě. Kurva, teda se to začíná se to zase sekat. Ale jen chvilku zase.
Jo, takhle, zabíš ho? Čekej, já ho jdu sundat. Zabij ho. Uvase. Musíme ho kuchnout, co možná nejrychleji. Kurva, teda tohle není dobrý. Uvase, kurva, nechceš tady umřít. Jem? Asi až na chvilku, aspoň budeme žít, asi na nic nevidím. Zase nic do prdele nevidím. Na vole. Ha. Vidíš. Sone, to prdele, taká práce, nebo něco ten způsob vypadá to, že zvrt, vole. Já zase, jak nemám právě to, jak absolutně v žádném případě nemám svého tigra, tak je to v prdeli, já zase ho mám dobře, jakože tak. Můj tigr je vždycky věrný, teda prozatím je věrný, zatím. Protože pokud by nebyl, já nevím, jak bych tohoto vlastně prošel. Zatím je tady nějaká určitá část, kde seš, vole? Jau. No, jak jinak, ty vole, Parchant mě ubodal nějakou tou jeho díkou nebo něco na ten způsob. Tak toť, teď už tu bude jinačí zase. Tak a hezky na sobě. Jinak, pojď vole. No vidíš. A hodil jsem ještě doslova kudlu na něj, já tady nic nevidím do prdele. Jak já nějaký dementní kouzla nebo něco ten způsob, že prostě po mně hodí něco a já zase nic nevidím nebo něco ten způsob zase. Kde seš? Vypadá to, že nikde zatím. Tak jdeme. Škoda, že do těch prostorů nemůže absolutně v žádném případě ten slon. Se slonem je to vždycky mnoho násobně snad lepší. Mám pocit, že tohle jsme už nikdy viděli. Mám pocit, že tohle byl můj wallpaper, jeden z nich. Vážně nádherný, jeden z nich, který je fakt hezký. Proto jsem si ho taky dal, co takový slušný. Pojď vole, vypadá to, že vás tady bude dost. No jo. Pěkně za sebou, klidně, ať vás je sakra hodně. Já do prdele zase za ty sedimentní plamenometčíky. Víte, furt ty parchanti musí mít plamenomet, nebo tak něco? Já si držím dál, co tygra, tygroš. Na něj. Hned? No vidíš, jak to je. Tak, to. Přímo ze zadu do hlavy. Lepší si to ani neumím představit. Dobrá. Jo, mám pocit, že přesně třesně tady to mám plně na wallpaperu. Přesně tu část. Jo. Osvobodíme konečně další zvon a mám pocit, že pak bude už jen poslední tanga, ve které budeme muset porazit kompletně toho největšího parchanta ze všech. Hele, to slova tady jsou dva? Hello? Jau, klid. Zase v pohodě, do prdele, zase bych to nechtěl zařvat. Psík, ne, zabij ho. Tak, a je to. To je jeden z nich, od nich tady bude sakra zase určitě hodně. Tečky, ne, toho zmrda musíme sundat. Jdeme, máš ho, dobrý. Aspoň je tak. Wow, z těho jednoduše vysejmi, já potřebuji co možná nejrychleji vylečit se. Léči se. Fulápka, náhle. Tak, osvobodíme to konečně už. Dvě hodiny rakšasa ko marnne ke liye kafi nahi thi. Main us waqt ye jaan gaya tha ki apni yatra ko khatam karne ka ek hi rasta hai. Jo, přesně tak. My se osobně vydáme přímo proti tajistomu Parchantovi. Wow, a to bude takovej boss fight. Já nevím, jako jestli ho sundám na první pokus. V žádném případě ho nesundám na první pokus. Připokládám, že ho se mu sundá tak na 18. Kdo ví, třeba to tak vyjde. No a už mám za chvilku konec Shangri-La. 1000 bodů zkušeností, celkem slušná záležitost. Dobrá, tak jo no, vypadá to, že ta část byla celkem v pohodě, bych řekl, ale kdo ví, jestli vůbec, já nevím, to připadá celkem v klidu všecko. A jak to vypadá, tak v příští epizodě možná průbneme ještě ten poslední Shangri-Lu a následně tady máme už jen a pouze 3? Já předpokládám, že už jenom 3 právě tyhle ty stanoviště. Samozřejmě ještě s Pagan Minovou tu pevností. A tu musíme průbnout mnohonásobně rozhodně dřív, než půjdeme na zlatou stezku, protože já chci plnou a kompletně nejvíc těžkou záležitost, co která tady vůbec může být. Tohle to bude sakra dobrý, já doufám, že jo. Dovednostní bod? Si to někam nandám, to úplně jedno, kolik tady máme, 6 z 10, no. No tak jo, no, vypadá to, že to je celkem slušný. A máme, kolik máme prachu vlastně? 324 000. Můžeme něco koupit, cokoliv, já nevím, něco můžeme určitě, ne? Zahrádku, jako, gyrokoptéru, jo, jen mi jsem naval. Přesně tady, na tohoto místo, to bude naprosto dokonalý.
Jo, vážně, že jo, ty kráso, tady mám svůj vlastní osobní gyrokoptéru. No, lepší se to ani neumím představit. Wow. Dokonalý, takovýhle pěkný heliport. Jo, jo, jsem celkem rád za takovýhle záležitost, protože bez toho by to nebylo ono. Takovýhle pěkný bejvak bez gyrokoptery, já že se to neumím si to prostě představit. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.